Jedeš, Patriku. A Máťa jede, pojď. Hlavu nahoru. Dobře, Patrik, pojď. Máťa dá góla, jo. Farky bruslí, za bránu Farky, tak. A vyjíždí Honza, Honza jde, Páťo, vystřel ještě. Farky, vem si ten puk, to je ono. Nevadí, Honziku, stávej, hezký gol, Farky, dobře. Honzík bruslí, bruslí. To je ono. A David potom vyráží, jo. Jdem. Výborně. Pojď, přeskočíme tu bránu. Hezky, bovna. Hezký gol, Carlos. Dobře. Hezký. Nevadí. Děláme to jenom na druhou stranu.